Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Dnes si budeme povídat o tom, jak zvýšit výnosnost vaší nemovitosti. Ahoj Davide. Ahoj. A tak ty jsi mi slíbil, že si pro mě připravíš 5 tipů, jak si zvýšit výnos u té nemovitosti, kterou už nějaký majitel vlastní. Přesně tak, přemýšlel jsem nad těma 5 nejzásadnějšíma, protože my bychom jich tady mohli říct 9, 15, ale už bychom šli do větších detailů a méně častých, ale těch 5, o kterých se dneska budeme bavit, ty se v podstatě opakujou téměř u každého člověka. Ty jsi vlastně říkal, že je to svým způsobem chyba v té správě, nebo něco, co se dá prostě dělat lépe a efektivněji a tím člověk víc vydělá. Přesně tak, protože velká část lidí uvažuje tím způsobem, že nemovitost rovná se dobrá investice, současně nemovitost a kor teď v současné covidové době, to chápe hodně investorů i větších, jako dobrá ochrana proti inflaci. To znamená, že v ten moment, ty když koupíš nemovitost, tak máš záruku, že máš pravděpodobnost, velkou pravděpodobnost toho, že tvoje hodnota majetku neklesne. O tom jsme si povídali v minulých videích. Kdybys to držela ty peníze na účtě. A velká část lidí teda tím pádem nakupuje nemovitosti, využívá toho dlouhodobého růstu, který tady za poslední 20 let nemovitosti vyrostly o 7,9% a nájem každoročně se posunul o nějakých 5,9%. Takže to je všechno v pořádku, ale naprostá většina lidí to řeší sama na koleně. A těch 5 chyb, o kterých se budeme tady bavit, se opakuje neustále pořád znovu a dokola. A vlastně tou první nejzásadnější chybou je, my tomu říkáme znovu obsazení, rychlost znovu obsazení. A my vidíme, že běžný člověk, když mu skončí nájemník, tak teprve si ten byt převezme, teď ho nějakým způsobem uklidí, pak buď sám ho dá do nabídky nebo makléři a trvá v průměru 4 až 6 týdnů, spíš většinou 6 týdnů, než má novýho platícího klienta, který mu ten byt předá. Takže ta mezera je v průměru 6 týdnů. Takže 1,5 nájmu. 1,5 nájmu. Ale hlavně je potřeba vzít v úvahu, že průměrný nájemník se otočí v bytě po 14 měsících. To znamená, ano, někdy je to po 3 letech, ale někdy je to taky po půl roce. Takže průměr na trhu je 14 měsíců. Takže si vím, že když by si každý v podstatě rok měla víc jak jeden nájem ztrátu, tak je to docela velký propad toho, co ty můžeš mít. Proto my, když se snažíme profesionálně přistupovat k těmhletěm správcovským agendám, tak máme celý ten proces nastavený tak, abychom už 3 měsíce před koncem toho období to začali řešit. Kontrolu nemovitosti a všechny tyhle ty věci. A 2 měsíce před koncem, respektive před ukončením té současné smlouvy, už to mít v inzerci, dělat prohlídky, v našem případě primárně virtuální prohlídky, ale pracovat na tom, abychom toho člověka nového měli dříve, než ten starý člověk, chápejme, ten předchozí nájemní, bude odcházet z toho bytu. V době předcovidový jsme měli statistiku, 9 případů se nám povedlo před z 10. Teď samozřejmě ta statistika je trošku horší, protože je menší počet potenciálních nájemníků na trhu, ale pořád se držíme dostatečně vysoko oproti běžným pronajímatelům. Respektive je spíš vyšší počet těch bytů k pronájmu. Myslím, že nájemníků asi bude plus minus pořád stejně. No i pár těch nájemníků ten trh opustilo, když se museli expati vrátit, to znamená zahraniční pracovníci do svých zemí a současně některý lidi, jako třeba studenti vysokoškol, studují z domova a ty byty nepotřebují, tak dočasně vlastně tyhle ty lidi na tom trhu nejsou. Který se vrátí hned, jak se situace zase změní. Takže bod číslo 1 bylo rychlé znovu obsazení bytu. Přesně tak. To je naprosto nejčastější a setkám se s tím vždy u každého člověka. Což nám v průměru může dělat jeden nájem ročně, když to zprůměrujeme, pokud se to nedělá efektivně. Přesně tak. Takže to je asi bod číslo 1. Bod číslo 2 je převzetí toho bytu. Většina těch majitelů nemovitostí
si ten byt na začátku, řekněme, i docela slušně připraví, ale během času, jak to pronajímají, tak ten byt chřadne, chřadne, chřadne. Tím pádem postupně si do toho bytu dokážou, tím, jak ten byt vypadá, přitahovat horší a horší a horší klienty, nájemníky, který to víc a víc vybydlujou, protože ten klient do prémiového bytu má jiný způsob chování jako ten klient, který už si pronajímá Bčkový nebo Cčkový byt, jo, hodně zjednodušeně řečeno. To znamená, že my dbáme na to, aby když třeba převezmeme byt do správy, tak na tom startu jsme ten byt uvedli do perfektního stavu. Takže ten čas, T0, jak my říkáme, ten start, musí být perfektní. Ve chvíli, kdy ho máme perfektní a někdo v tom bytě bydlí, řekněme třeba rok, tak my po něm chceme hodně důrazně ten byt dát zase do stejného stavu, jako to bylo na tom počátku. Proto my máme dostatek důkazního materiálu, ať z pohledu fotodokumentace, virtuálních prohlídek, tak i jiných věcí ve spojení s protokolem, abychom toho člověka tady k tomu směrovali. Velká část majitelů, když nedává na tohleto pozor, tak sice si třeba i do protokolu zapíšou nějaké chyby, ale pak vědí, aha, tak soudně nebo jinak bychom to těžko řešili, takže jdou a ze svých peněz to jednou za čas prostě opravějí. Jednou za 2-3 roky ty lidi do toho dají 30 až 50 tisíc, ale to jsou dost často opravy, které nemuseli dělat. Ano, když mi odejde kotel, tak to musím dělat vždycky, ale nemuseli dělat, když by se o ten byt skrze ty nájemníky lépe starali. Takže to je druhá věc, která z mýho pohledu je dobře zprocesovatelná, to znamená dobře s ním můžou ty pronajímatelé pracovat. Není tam trochu jednodušší, a myslím si, že to bude i v těch dalších bodech, to, že vlastně tím, když vy ty byty spravujete, tak nejste ten konkrétní majitel, tudíž tam nevzniká nějaká osobní vazba. A je vlastně jednodušší tím, že je to profesionální služba, být striktní. To není tak, ano, že vy byste chtěli ubližovat těm nájemníkům. To nechceme. Určitě. Ale prostě říkáte, hele, takhle to bylo, taková jsou pravidla a my potřebujeme ten byt mít ve správném stavu a protože se tady tohle porušilo, tak prostě platíte opravu z kauce. Přesně tak. Naším cílem určitě není komukoliv ubližovat. To bychom v životě nechtěli dělat. Naším cílem je na začátku určit pravidla a ty pravidla vyžadovat a chtít je dodržovat potom podnájemníkovi. Protože když se tohleto neudělá, tak se přesně stane, že ten člověk nám byt předá třeba nevymalovaný, předá nám ho jenom zametený, ale není generálně uklizený. Takže tam bude od špinavých oken až po špinavou koupelnu. Tohle my nechceme. My chceme, aby ten byt byl udržovaný, proto taky ty lidé, kteří tam bydlí, ty podnájemníci, od nás dostávají nějaký 10-14 dnů před koncem opět, přestože to mají ve smlouvě, opět výčet těch věcí, na které si budeme dávat pozor, takže nechceme, aby pak jako byli překvapený tím, že museli tam udělat pořádný úklid, ale my jim znova všechny ty body, třeba těch 10-12 bodů, znova vypíšeme, na co se budeme dívat, co si budeme kontrolovat a pokud i přesto ty lidi to pak nesplnějí, tak my tam pošleme naše lidi, kteří to opravějí, uklidí a tak dále, ale pak si to musíme strhnout z kauce. Takže není cílem někoho překvapit, ale cílem je směrovat ho na to, aby to dodržovalo. Takže vy vlastně tím, že mu dáte ten návod, tak ho i navedete k tomu, co má udělat, tak aby si zachoval svoji kauci a tím pádem vy si usnadníte tím, že mu přesně řeknete, jak mají udělat generální úklid a tak dále, tak vy si usnadníte to, že opravdu ten byt je pak vhodný k okamžitému předání další. A já si osobně myslím, že velká většina těch podnájemníků s tím nemá problém. Pokud dostávají tu pravidelnou informaci, my tím, že si byty pravidelně kontrolujeme, tak je na to upozorníme. Takže není to o tom, že by ty lidi najednou po roce dvou se s náma poprvé setkali od toho, kdy podepisovali s náma smlouvu a byli překvapení, že musí třeba vymalovat. Mají to ve smlouvě a my to vyžadujeme. Ale jde o to, že ty lidi, když to postupně dostávají naservírovaný tyhle ty informace, tak vědí, na co se připravit, že to bude nutný, že to bude potřeba, jinak to bude bolet. Jaký je teda další bod? No, z těch dalších bodů, když bych to bral, tak to je věc, která třeba není moc vidět,
A hodně lidí si ji samo i omlouvá, teď myslím majitelů, a to je změna ceny nájmu. Panuje tady takové přesvědčení, kdy slovy klienta bych mohl říct, já v tom bytě mám už 5 let pana Nováka, který perfektně platí, jsem s ním spokojený, vůbec bych ho nevyměnil, nemusím se vůbec o ní starat, vůbec všechno v pořádku, takže já mu ten nájem zvyšovat nemůžu, protože přece kdybych mu zvýšil, tak on by mi mohl odejít. A nebo bych musel do toho bytu nějakým způsobem investovat nebo něco takového, když ten byt není zas tak pěkný. Tohle je uvažování naprostý většiny lidí. A to je špatně. Ještě tam občas vznikne nějaká vazba, že jako je mi to už, nájemník je mi sympatický, tak přece na něj nebudu je, jako zlý v uvozovkách. Další úroveň toho problému, musím říct, protože máme klienty, který přesně to třeba pronáli známým, kamarádům, anebo jsou to kamarádi známí a už jsou tam takové vazby, kdy jim to přijde krajně nepříjemný. Cokoliv. Mm. Takže jim přijde nepříjemný zvyšovat nájem, ale přijde jim i nepříjemný to, když je tam nějaký problém si říct, že to mají napravit. Ty lidi to prostě neudělají. Takže to je jedna z věcí, proč si nás třeba majitele najímají, protože nechtějí tenhle ten emocionální stres, jak tomu říkám, zbytečně podstupovat. Protože když ty si vezmeš, že ten nájem třeba teď před 5 lety byl za 10 tisíc a stejný byt po 5 letech stojí 15 tisíc plus poplatky, takže řekněme, že 5 000 rozdíl, tak ty si za takovýhle období přišla o nějaký, jdeme tomu třeba 180 tisíc, který si prostě nedostala. A ve chvíli, kdy tímhle tím způsobem budeš hospodařit, tak v tom dlouhodobém horizontu už se bavíme opravdu o velkých penězích. Jo, vem si, že za 180 tisíc se nechala udělat nová kuchyň a relativně středně velká rekonstrukce bytu. Jo? A tu najednou nemáš, a mohla si ten byt pozvednout, měla si možnost si říkat o víc peněz a nemáš to, takže jsi v situaci, že ti ten tvůj byt nevydělává maximum. A my jsme naopak zastánce toho naopak, ty smlouvy mít vždy pouze na rok, každý rok férově se podívat na to, jak se na tom trhu tenhle ten byt pohybuje a když dejme tomu se třeba zvýší cena o 1 000 korun, tak proto na další rok my tomu člověku, který tam bydlí, to nabízíme o 1 000 korun dražší a kdyby nám řekl, no ale proč mi to zdražujete? No protože my to nezdražujeme, ale trh se změnil za to období toho roku. Takže my potřebujeme i tomu člověku naznačit, že stejně kdyby odešel kamkoliv jinam, tak stejně o tu 1 000 korun bude platit víc, pokud bude chtít být ve stejné lokalitě a standardu. A to vlastně vy teda tím pádem každý rok navyšujete a řešíte to za toho majitele, takže on je v klidu a jenom vlastně plynou peníze od vás. A hlavní je tam to, že my s tím podnájemníkem se spojíme už 3 měsíce před koncem a ptáme se ho na otázku, budete chtít pokračovat další rok? A pokud ten člověk řekne ne, tak zahájíme ten proces, abychom našli toho podnájemníka novýho a tak dále. Pokud nám řekne ano, tak my mu v tu chvíli během cirka týdne pošleme návrh nové smlouvy, která už bude s tou aktuální cenou. Takže on pokud by řekl, aha, tak teď je to o 1 000 dražší, tak já teda asi nebudu chtít, tak my máme pořád dostatek prostoru najít novýho člověka, a v ten moment zajistit ten plynulej přechod z jednoho nájemníka na druhýho. Napadá mě další takový emocionálně nepříjemný moment. Co když nájemník špatně platí? No. Nechám tě se napít. Nájemník špatně platící je metla, který se bojí každý pronajímatel a musím říct, že to, aby se tomu zamezilo, tak je potřeba pracovat na několika úrovních. Už při tom úplně počátku, kdy se ten člověk vybírá, ten nájemník, podnájemník, tak my každýho prověřujeme. A z toho víme, že cirka 20% lidí, kteří nám na prohlídky přijdou, nám neprojdou. 20% je relativně velký množství lidí, a to se bavíme o Praze. Velká většina pronajímatelů vůbec tohleto neřeší. Řeší to emocionálně, ano, tenhle ten člověk se mi líbí, nebo z tohohle nemám dobrý pocit. To je nejčastější postup.
Jakým způsobem to ověřujete? My máme přístup do takové speciální databáze, ta je teda placená a podobně jako banky si do této databáze můžeme zadat údaje konkrétního člověka a nám z toho vyběhne informace o tom, jestli má nějaký záznamy v registrech, insolvence, exekuce, trestní stíhání, jestli je trestně stíhaný nebo hledaný. A v tu chvíli se dostáváme do situace, že víme, na čem jsme. A když tam něco vyběhne, tak pro nás je to, jak říkáme, KO kritérium, takže s tím člověkem nechceme mít nic společného. To už je vlastně úplně prvotní věc. Současně se těch klientů ptáme na určité otázky, díváme se i na sociální média, kde vidíme, jak ty lidi fungují. Takže tam máme několik jako indicí pro to, abychom si řekli ano, s tímhletím člověkem chceme nebo nechceme spolupracovat. A ono další takový level je, když jim pošleme tu naší smlouvu podnájemní, která je relativně přísná, ale je přísná pouze ve chvíli, kdy ty by si třeba porušila ty podmínky, nebudeš tím platit a tak dále. A tady se dost často láme ta větev, protože ty lidi, kteří mají pocit, že by mohli jakoby se dostat do situace, že nebudou mít možnost platit a tak dále, tak většinou nám nechtějí tu smlouvu podepsat nebo chtějí, abychom některé sankce vyřadili a podobně, což zase opět nepřipadá v úvahu. Takže je to další takový očistný proces v tom, který klienty ve skutečnosti do toho portfolia si chceme přijmout. Takže vám se to nestává moc často, že by vám nájemníci nám neplatili? Se to stává relativně málo často, ale samozřejmě osudy každého člověka se v čase vyvíjí, takže člověk, který teď je v pohodě, neznamená, že bude v pohodě za půl roku nebo za dva roky. To znamená, že tu a tam se to stane, ale nám každý měsíc ten člověk platí do 20. dne na další měsíc. To znamená, my, když do 20. nezaplatí, tak hned 21. už se spouští akce rozplacení. To znamená, že náš kolega, který to má na starosti, okamžitě volá, mailuje, píše. Má na to 15 dnů. To znamená, když do 20. třeba teď ledna by člověk nezaplatil, tak máme čas do 5. února na to, abychom to vykomunikovali přes všechny možné komunikační cesty. A pokud by k tomu nedošlo, tak toho 5. posíláme výpověď, která je 30 dní, což si můžeme dovolit právě vlivem té podnájemní smlouvy. V nájemní smlouvě bychom si tohle dovolit nemohli. To znamená, že naším cílem je i velmi rychlá reakce. A víme, že ten moment toho překvapení, ta rychlá reakce je naše velká přednost, protože když ten člověk nebude chtít fungovat podle pravidel, který jsme si na začátku dohodli, tak naším cílem není se s někým soudit nebo přetahovat a říct, kdo je nebo není v právu. My chceme toho člověka se vší slušností odstěhovat a dát tam člověka, který bude chtít ty pravidla dodržovat a platit nájem. To znamená, zase minimalizujeme případnou mezeru, minimalizujeme dluh, který běžný majitel je schopný nechat vyšponovat do 6-9 měsíců a víc, než se s někým dohodne, protože přistupuje na návrhy protistrany a to opravdu není možný. Takže tady je velký výhod opět v tom, že ten majitel nepronajímá ten byt přímo, ale vlastně ten nájemník je podnájemník váš. A má smlouvu s vámi. Přesně tak. My tady v tuhle chvíli fungujeme jako ta profesionální část, ten zprostředkovatel celé té akce. Z pozice toho, kdy chceme být na maximum věcí připravení, se stavíme k celému tomu správcovskému procesu. My potřebujeme, aby ty naši lidi, když jim počítači to začne blikat červeně, že tady pan Novák nezaplatil, tak musíme mít člověka, který v tu chvíli má na to čas a bude se tomu okamžitě věnovat. A musím říct, že každý měsíc nějaký lidi řešíme, ne že by byli dlužníci, ale třeba my máme 23% klientů ze všech těch, který spravujeme, který nemají trvalý příkaz, ale mají jenom jednorázový příkazy, který dávají každý měsíc. A to je typický, že ty lidi občas zapomenou, takže neuhradí 18., ale uhradí 22. To znamená, my si ty lidi musíme pořád držet jakoby na úzdě, aby se nám nerozjelo to, jo, tak když jsem zaplatil o 5 dnů pozdě, tak po 10 dnů pozdě by se to taky jako asi dalo. Mm. Jo, tohle se nesmí stát. Super. A pátý, poslední bod? To jsou daně.
Daň je věc, kterou hodně, hodně pronajímatelů podceňuje. A jsou tady teď oba extrémy. Na jedné straně jsou lidi, kteří říkají, o tom nikdo neví, tak já ty daně neplatím, s čímž teda zásadně nesouhlasím. Ve chvíli, kdy je neplatí, tak tím pádem ani jako investor nemůže se dál rozvíjet. To je věc jedna a navíc hrozí to riziko, že kdykoliv se o tom někdo dozví a dá udání, tak pak bude problém, který bude velký. Na druhé straně extrém, ten, že ty lidi platí, a to se pozor dotýká asi tak 80% pronajímatelů, že ty lidi platí ty daně vyšší, než by museli. Protože daně z pronájmu může každý z nás platit dvojí cestou. Buď takzvaně na základě paušálu, anebo na základě skutečných nákladů. Většina lidí si vybere tu první možnost, protože to je schopná vyplnit to daní přiznání sama, bez jakéhokoliv účtaře nebo daňového poradce. A v ten moment ty se u průměrného bytu, kde je 15 000 měsíční nájemné, tak se dostaneš na roční platbu daně někde kolem 18 000. 18 000 je řekněme tak 1/4 měsíčního nájmu, který musíš každý rok zaplatit finančnímu úřadu. Přestože ty nemusíš. Přestože ty nemusíš, protože zákon, jak už jsem říkal v jiném videu, v podstatě motivuje investory k tomu, aby investovali do nemovitostí a motivuje tak, že jim umožní si uplatňovat ve výdajích odpisy, zjednodušeně řečeno, teď mě nikdo neberte za slovo, když nemovitost stojí milion, tak já si můžu každý rok dát 1/30 do výdajů, hodně zjednodušeno. A takhle to dávat do výdajů po celých těch 30 let. K tomu ale, když mám hypotéku, tak si můžu uplatnit ty úroky do výdajů v tom paragrafu 9. Mm-hmm. Takže v číslech odpisy za průměrný 2KKčko tady v Praze, který má hodnotu 4,5 milionu, tak bude třeba někde kolem 150 tisíc v odpisech a další 100 tisíc na úrovcích, takže máš 250 tisíc ve výdajích a proti tomu je třeba nějaký 150 až 180 tisíc příjem z pronájmu. Takže ten rozdíl vlastně je daňová ztráta. Takže ty tímhletím způsobem se dostaneš do situace, že během třeba 10 až 12 let, přestože všechno máš daní přiznání, všechno přiznáváš, tak ale máš nulovou daňovou povinnost. 12 let. To znamená, to je ohromný rozdíl, jestli 12 let každý rok platíš nic, nebo 18, 18, 19, 20 a víc tisíc, anebo platíš nulu. Takže tímhletím způsobem ten zákon ti říká, kupuj si víc těch nemovitostí, my ti to daňově zvýhodníme. Hmm. Takže my jsme si tady shrnuli pět bodů, jak pět typů, jak zvýšit výnos vaší nemovitosti. A vlastně ty vždycky říkáš klientům, že vy za vaše služby si samozřejmě říkáte o odměnu. Ano. Ale právě tím, že tu správu zefektivníte, tak vlastně většina klientů i přesto, že vám platí odměnu, vydělá stejně víc. To rozhodně, protože když přebíráme třeba nemovitosti do správy od majitele, který už se o ně stará, tak my na začátku si děláme určitou analýzu. A to, co zjišťujeme, je naprosto typický pro téměř většinu klientů. Ty klienti mají nějaký příjem a současně tam mají hodně ztrát, řekněme tomu ztrát a výdajů, který by nemuseli dávat. Takže první pocit těch klientů je, ale proč bych vám měl platit 15% za to, že se mi o to spravujete? No jedna z těch věcí je právě tohle všechno zefektivnit, aby v konečném zůstatku ta vaše kapsa byla plnější, než když se o to staráte sám a navíc to ani si s tím nemuseli lámat hlavu a mít ty starosti. Ale to, že ten člověk bude v té kapse pak mít víc peněz, je v podstatě na 90-95% jistý. Protože na ty chyby, které jsem tady teď vyjmenoval, to když si člověk sečte, tak jsou to každý rok třeba 4 až 5 nájmů, který by zbytečně přišli vniveč, když se ty chyby podcenějí. Takže já to ještě zopakuji. Bavili jsme se o tom, jak zvýšit výnos vaší současné nemovitosti. Máme tady pět typů. Za prvé, rychlé znovu obsazení bytu.
Za druhé, důraz na převzetí bytu v původním stavu. Třetí bod byl pravidelné zvyšování nájmu vzhledem k tržnímu nájemnému v dané lokalitě a typu nemovitosti. Za čtvrté, přísná kontrola placení nájmu a případně rychlé zakročení, pokud nájemník neplatí. A za páté je to správné nastavení daní. A já vám doplním takový bonusový šestý bod. A to je, dejte svůj byt do správy Davidu Burašovi a jeho kolegům, protože to určitě bude pro vás efektivnější, než když se o toto snažíte sami. A nebudete mít plnou hlavu starostí, nebude vám podnájemník volat s každou rozbitou žárovkou na chodbě a kapajícím kohoutkem. Děkujeme, že nás sledujete a těšíme se na viděnou u dalších videí. Prosím, pište nám komentáře, co se vám líbilo a co byste od nás chtěli slyšet příště. Děkuji. Díky, Davide. Pokud se zajímáte o investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodcasty, podívejte se tady.